Takže poslední přípravy před závodem enduro. Cyklobus naloží cyklisty a kola do autobusu a vyveze je na Sokolí vrch. Asi tam nahoru. Pohled ze Sokolího vrchu na Černou vodu. Pohled na Žulovou. Horník, tesaři. No, to je ten, co ničí tady přírodu. Takže. Já řeknu pár věcí ještě, než nám se slovo tady máme tady pana hejtmana, který vás podstřelí, abyste... Já odstřelím závod, vážně, vám bych tam... Já bych chtěl říct jednu věc, jo. Je to, ta trať je dělaná tak, abyste si to maximálně užili, jo. A berte to tak, jo, prostě nejsme tu proto, abychom se zabili, jo. První závodník připraven ke startu. Na třetí pípnutí. Má odpípnuto a další startovnice. Se spouští z kopce. No, kousek doleva. Zvládl to. Proč? Tady, tady dolů. Já jsem si říkal, ty vole. To není vám z kopce, aj do kopce. No. Už se vyřítil. Ať. Po Sokolím. Tak to je trošku pomalejí. Pusto dolů. Nejede nikdo za mnou. Holka. Dává to zabrat. Už mám. Hop, hop a už je dole. Už někdo klíčkuje mezi stromy.
Podíváme se i na Černou vodu. Jedna holka zase. A už to práší. Pěkně to trnká. Šílenci. Točíme u maličkové chaty. Vím, v pohodě. Radka to navedla dobře. Dobré. Ani jsem se nestačilo točit a podívám se, kdo to tady huláka. Já to erbičko, to je dobrý se. Vybral to. Pojď, vál, vál. Kam, tady, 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 já to znáš. Asi nějaký nátr. No, ještě jeden. Výborně. Konečně dorazil do cíle. Denisa Šušová. Čas si hlásit. Její čas 20 minut rovných. Děvčata 19 až 39, no už to můžu prozradit teda, dobře. Místo druhé, polská reprezentantka Agnieszka Balcarek. Holky, normálně starosta nechápe, že takový holky se můžou pouštět dole z kopce a 6 kiláků do toho puší. Vítězkou se stala Míša Lipová. Neukresný bike team. Zkušeně mazaně i se svým ořem až na bednu. Tato byl hodně vyrovnaný, nebo hodně vyrovnaný. Čas vítězky, Míšin čas 17.08 a Agnieszka Balcarek 17.20. Holky, ještě jednou, zkuste vypnout hrobník, nechci říct let. Časem 20 minut 33 sekund vybojovala Tereza Nátrtová. Nátrtová, odmouvám se, Tereza Nátrtová. A na svý meridě je hnal před sebou její tačka. Já to prozradím, takový doping, pomilený. Muži na 40 let neboli super veteráni. Robert Felbaba, BB Team. 16.36. Nějaký čistý volený okul pomejtko. Technika, ne. Dobrý, to se cvičí jenom. Takže ještě jednou, Robert Vrbada, jeho čas 16.36. Místo druhé, Petr Kalot. Jezdí za tátu a za mámu, desítání kubové příslušnosti. Jeho čas 15.53. Dobrý.
A vítězem v této kategorii muži nad 40 let se stal Luděk Konečný. Dětci nejrychlejší. Cross country se říkalo rakváči, ale tak... Čas vítěze? Pozor, přátelé, pozor. 14.05. Místo druhé. Jardův čas 13.39. Byl dlouho jako absolutně nejrychlejší. A vítězem kategorie muži 19-39 let se stal reprezentant domácího týmu Rychlebské stezky Mrba Martin. Už nemá síl vyskočit na tu bedu. Tak 13.27, čas Martina Mrvy z Rychlebských stezek. Je to doma. B4 Šumper. Jarda Peškar. Páčku skvělých tam z bufetu. Takže ještě jednou. Honza Landa, místo třetí, SK Jinasport. 14.05, Damian Mordarsky, Polska. 16.23. 15 až 18 let. Místo druhé v této kategorii David Knidel. Čas Davida 16.09. A vítězem v kategorii muži 15 až 18 let se stal Jakub Grožo. Šaman Racing Team Rychlebské stezky. A pozor, přátelé, jeho čas 13.10. Šílený. Nejrychlejší čas dnešního dne. Říkal, že bych si měl s každým z vás podat ruku, každý, kdo to v pořádku sjel, jo, ale je vás tady tolik, že by to asi bylo náročné, takže jako by se stalo a fakt jako by respekt vám všem, jako že jste přijeli, že jste to sjeli a úplně teďka asi můžu už si jít někam lehnout do pizze nebo tak, protože to všechno dobře dopadlo a to je super, jo, je super, že jste tady byli, že vás tu bylo tolik a doufám, že se vám to všem líbilo a úplně mě mrzí, že jsem tu celou dobu nebyl, jo, nebo někde na trati, protože tady ta atmosféra, jak jsme viděli, byla super, takže prostě já doufám příště, že tady nebudu papaláši a že tady budu s váma, no, takže doufejme, že bude příště, že budete chtít přijet a že stezky porostou, jako to, za to učím prostě, kdybychom to měli kopat motykama zase sami, tak budeme kopat dál, takže příští rok určitě přibydou další kilometry a budeme dělat všechno pro to, abyste se sem mohli vracet a děkuju, jak říkal Pavel, všem tady z toho týmu, takže já to nebudu jmenovat, ale oni všichni ví, kteří se na tom podíleli, je tady hrozně velká banda, bez které by ty závody nebyly možné, ani včera, ani dneska, takže úplně všem děkuju, protože vidím, že už jako jeden člověk nemá šanci tady v tom, jo. Tady, když nás tady byl tým nějakých 60-70 lidí, jo, kdyby neměl každý svoje úkoly a nemohli bychom se na něho spolehnout, tak by to vůbec nebylo. Takže díky všem divákům, kteří přišli a díky Meridě, jasně, aby bez ní by to nebylo, protože ten nápad došel z Meridy, aby jsme udělali challenge a my jsme pak teda řekli, že uděláme něco jiného než maraton, tak doufám, že ten nápad jako nebyl špatný a že tady máme dobrý ježdění a že to budete taky vykládat v hospodě potom dál nějaký ten den. Takže díky všem.